Ahoj zombíci, vítám vás už u 30. dílu z Navesganu s Tomasem. A dneska se pojedeme podívat autem po okolí, protože mně došly světlomety a baterky a taky budeme hledat Mosas. Nějaké to palivo a mechanické součástky. To znamená, že budeme rozebírat auta, vraky aut a uvidíme, kolik se mě povede za celý den rozebírání aut přivíst zásob zpět na základnu. Takže ještě zkontrolujeme, zde máme inventář čistý. Ještě zkontrolujeme kufr, tak všechno je vyprázdněné. Tak den 192. za 5 minut 8 ráno. Po dlouhé době opět jsem se snažil něco postavit, ale jde to velice stuha. Takže zhruba 14 dní jsem se mordoval tady s touto stěnou. Vidíte, že co je černé, to je vyupgradováno. Tady ještě budeme muset dodělat povrch. Máme zde nové věže se světlomety. Mrkneme se ještě na mapu, jak vypadá půdory, jsme bejsky. Tak, skleníček už je z jedné třetiny zastřešen. Zbývá už jenom osvětlit dvě stěny, což nebude takový problém, ale momentálně budujeme jižní stranu, takže se pokusíme nasbírat co nejvíce autobaterií, mosazy, paliva a nějakých těch součástek. Pro Mosas je výborný zdroj, jsou výborný zdroj radiátory z aut, který když rozeberete, tak máte spoustu Mosazy. Takže sedneme do káry a jde se na věc. Thank you.
mě poslední zastávka. Ještě vám ukážu, co nosím na sobě, takže vidíte, mám rád černou barvu a vojenskou výstroj. Co se týče skillů, a máme 6 modíků volných, takže percepci máme na maximu, sílu máme taky na maximu, fortitude taky, tak agility archery, lukostřelba zbývá, takže doplníme a pak už nám zbývá intelekt. Tak, ještě máme 2 vodíky, kam to šoupneme. Medicína, anebo... jelikož moc nekvestím, protože se většinou věnuju stavění, tak si dám radši lepší užitek z léčebných prostředků. Tak já myslím, že můžu být spokojený. Chvilka hraní a lootu máme opravdu dostatek. Semínko borůvky nevadí. V předchozím díle se můžu podívat i na moji stavbu, kterou jsem pojmenoval skleník Přemka podlahy. Je to obří budova. Ne, že by tam kytky a plodiny rostly rychleji, ale vypadá to daleko líp a je to pro mě i mnohem bezpečnější. Takže jo, já se s váma pro dnešek loučím. Mohli jste vidět, jak si užívám trošku hru v Navesganu a nějaký ten můj progres, co sbírám. Tak, já vám přeju pevné zdraví v dnešní těžké době, kdy je blázinec po celém světě z takzvaného covidu. Nenechte si zkazit náladu, klidně běžte ven, pokud jste pařani, klidně si zahrajte nějakou tu hru, klidně si zahrajte Seven Dice. Já se s váma prozatím loučím. Pokud jste to dokoukali až sem, tak vám velmi děkuju za to, že jste strávili svůj čas sledováním mých videí. A mějte se krásně. Čus.